Včera jsem koukala na Babyny stream v noci. Ty vás tam rozbrečela. Ona si ale pak přišla k nám a už byla v pohodě, už tam s náma dělala srande všechno. Ach jo. No ale mi psala chudák, no. Tak jako když na mém streamu popisovala, co jí dělal ten bývalej. Ty bíčo. Já nevím, vždycky, když zapínám ty komentáře, tak vím, že úplně... jako Ale... Když ukazovala, co ona jí, jenom takový nějaký ty nápoje, říkám, to bych já nevydržela celý den jenom s nápojema. Nech je normálně, nech to a budeme se snažit blokovat, tady je pomalu Když je jako pravda, že kolikrát mám stejný problém, že já si dám lidi třeba jenom suchý rohlík a je mi zle, no. Musíš opatrně pomalu, Áďo. Protože lidi, já mu řeknu, proč mám takhle podělaný žaludek. Protože u mojí mámy to vždycky bylo tak, nehneš se od toho stolu, dokud to nesní všechno. A nutila mě do toho, abych to jedla Nutila mě do toho, abych snědla všechno, co bylo na tom talíři. A to mi dávala fakt velký porce. Romano, já ti přijdu jako psychopat, já jsem nezabil v životě zvíře, maximálně pavouka. A proto já mám takhle podělaný ten žaludek. Proto já kolikrát třeba vůbec nejím a dám si místo jídla, jestli to ještě mám, tak to ukážu, a místo jídla si dám tohle. A nebo si dám místo jídla tady třeba tohle. No a tohle z toho, aby tady říkali, ty máš letní na čokoládu, žereš to? Tohle to lidi není moje, to je příklad. Áďo, vidíš ty komentáře, já chcípám z těch komentářů. Tak snad dělá každá druhá matka. Jo, každá druhá matka bude nutit dítě do toho, aby snědl všechno, co má na tom talíři, když už nemůže. Já až budu jít jednou svoje dítě, tak rozhodně, když už nebude moc, tak to nebude muset všechno jíst. To je chyba to dítě nutit do jídla, když už nemůže. To je prostě špatně, že jo? Lip, co to má být? Jaký lip? Adela dítě bude mít. Budu mít. A přeju jí to. V budoucnu jo, no. A ano, říkejte mi, že jsem prase, že kombinuju čaj s ledovou kávou. Koukejte lidi, čaj, ledová káva, to jsou kámoši. Ček to normálně řekni, že si tě otmál. Na jednu stranu lidi pak se divím, že mi je blbě. Ano, přeju Adele, aby měla dítě, ona se o to dítě postará, má i mě a tak dále. Chcete ukázat tu mikinu, podle který si myslíte, že já jsem s tím debilem Renem? Hodím do ty tašky, ne? To jste lidi jako mysleli, tu mikinu, že měl René to tričko? Dobrý, tak dáme pro odběratele. Tohle měl lidi na tričku René, že? Jenomže lidi, ta mikina není Reného. To je přehnaný pič, tady už Já to řekl asi takhle, jenom by René překročil prach tohohle z toho bytu a hned by byl vyhozený. Protože René, Libor Zprostřena, oni to dělají pro čísla. Protože Libor Zprostřena mi psal a přiznal se, že to dělá pro srandu. nevěděl jsi zapalovače. Mně bude 12. září 31. A necítím se na to vůbec. Vůbec se netěším na to, že už nebude tolik. Už mi to leze jakoby, že do mozku ta krize. Krize středního věku. Ale už tady zapnout, jo. Já jsem dobrý prase, ty vole, ne. Lidi, dáte si čaj nebo ledovou kávu? Já jsem dobrý prase to kombinovat.
Já se tak normálně Koukejte těším. lidi, to je nejlepší kombinace. Já se tak normálně těším do Česka. Nejsem těhotná. Ale, Jak ale, jsem těhotná, když mám menstruaci? ale budeš, tam nemáš otevřenou bránu. Budu, ale až v daleký budoucnosti. Čauko všem. Budu těhotná třeba plácnu, až mi bude 35. To je tak ideální. Jo, ale dávej pozor, Áďo, s věkem, to už pak jde z kopce, jo. Já vím, ale tak ještě mám čas. Ještě jsme spolu krátce, víš co? Zatím mám marketu, to jsem vám chtěla ukázat, vydržte. Hej, kolik je tam? Hej, tam je 40 cigaret za 11 euro. Zrovna včera lidi se mi přebalovala. Domingos. Mora a dost lidi, tady proklínáte dítě, proklínáte tu rikouša, ty vole, tak už se proberte ty pičovi, už jedete dobrý, ale bomby tady. Ta má vlásku, co lidi? Jo, Gabrielko, budu, ale jsem rád, že asi se fakt Tady budu máte vracet. makinu. To je jak živý dítě, fakt, jo. Jo, tyhle ty panenky jsou, no. Ona měla známa taky takovou. Koukejte na ty nožičky. Ona má i přebalenou kraplínu, všechno. Hele, ale co si to děláš s tím dudlíkem? Nandej si ho. Dej si dudánka. Dej si dudana. Nic, Catherine, nejsem zvyknutý na tyhle ty jeho nálady. Prozatím Ne, to mám tohle dítě lidi. A na ní se učím, jo. To je jako... Au. A tadyhle to, co má na sobě lidi, to jsem ji kupovala v Tesku. Za pajsku, tak proč ne? Junina moje, viď. No jo. U Francie jsem. Nejsem přímo úplně, jsem na hranicích s Francií. Beruška moje, viď. No. Tady je hezký komentář od To by Kristýnky. byla krásná máma, děkuju. Já už ani nevím, jak je to dlouho, co mám marketku. Mám ji od český líp, nevím, jak je to dlouho. Možná, že rok to bude. 2 roky, co mám marketku. A já si ji vážím lidi, protože za prvý byla drahá marketka a za druhý jsem si na to vydělala ze svých peněz. Nekupovala mi to ani máma, ani ségra, ale koupila jsem si ji sama. Oni jsou drahý, ale tyhle ty panenky, viď, Áďo. 12 800. Nejsou drahý, no. Tam známá jí taky kupovala za tolik. No jo, Beruško. Ale Jo, je to jo. dobrý takhle. A co seš ty, Šárko, že mi tady budeš říkat odpadem? Však to blokuje, Áďo, Sernar to umí, máš dovoleno blokovat, co se s nimi stareš. Teďka nemůžu. Já to budu blokovat. Nebo si vypnu zase komentáře. Máš úplně studenou hlavičku, ti dává se čepičku. Dáš čepičku. Krásná maminka Myško, děkuju. A takhle ze zádu taky to vypadá, tyhle, kdybych měla živý, hej. Ještě kdyby to dělalo ty zvuky, tak by to bylo fajn. Tak to si jdu zvolit, co? Chudák dítě, já ti dám chudák dítě, hej. Náhodou, že by se u mě mělo to dítě dobře. Já bych ho vzala, až by byly třeba tak 2-3 roky, bych ji vzala do Disneylandu. A tak? Tak tě vezmu do Disneylandu. Moje dítě nebude mít český jméno. Jde mu do to je. Kypeťan. Moje dítě bude mít cizí jméno. Kdo to je ten Péťan? Rennes je taky hezké, no. Ale to je přehnaný s těma komentářama.
666 lidí. Mám 700. Was soll das? Ich sag mir einen Koffer. So förmlich geht's in Kolumbien nicht zu. Jo, spím dlouho, ale každý 2 hodiny se probouzím furt. Mně se jméno Adila právě nelíbí. Já svoje jméno nesnáším. Protože vždycky mi říkali ve škole, Adila ještě nevečeřila. Čo, Adamko? Já nebudu mít porod, já budu mít císařák. Na to srdíčko. Takže chce mít vyplej ten mikrofon, tak ať ho má vyplej, nechý, ne? Ježišmarja. Já se ty věc ne. Ať ten mikrofon zapnout, tak ho zapne, bože, nestarej se. Já jim větuju to, ale... Bože, more, běž se fláknout do zdi. Třeba se ti tam rozsvítí. Je to samé, jako kdybych teď já vypla mikrofon, taky ti to může být jedno. Tak schválně, počkej. Jo, děkuji, že jste tam napsal. Já doufám, že vole přestanu kvůli tomu. Hej, to je extrém. No tak ty pištole mám dost. Hej, ale že jsou schopní, když si rozklikneš ty profilovky, tohle píšou matky. No teď já vím, já jsem si všimla, že půlka z toho je fakt jako jsou to dospělí lidi, kteří už mají prostě děti, víš co? Za otázky se nebanuje, pokud je to slušná otázka. I když je to jenom panenka. Pro mě je to dítě a brát si do huby nebudeš. Pokud je to slušná otázka, tak se tady nebanuje. Pokud jako tady urážíte, jako co vlastně můžeme psát, tak vy tu celou dobu urážíte Adelu, přejete jí tu smrt. Pak píšete na nás. Tak jako co očekáváte, jak co my budeme jednat. Tak má panenku, no a co, jako bere to jako svoje dítě, halo? Skřítku však včera, já jsem ti ho neukázal, pak přepošlu komentář schválně, co mi někdo napsal na Instagram, Áďo. Normálně ženská od 3 dětí mi napíše, že nejdříve moje děti chcípnou na rakovinu. Pak mi napíše, že já děti nebudu mít, protože jsem bůznal. Teď si můžeš adoptovat. No. A já ti můžu říct i kde, abys měl úplně kojence. Hej, tak chtěla bych vám teďka přečíst komentář, jo. Lukáš Mách tady napsal, co čekáte, když obhajujete, že panenku bere jako dítě žádnej hejt a jeho profilovka je, že tam je oblečený jako malý dítě s dudlikem v hubě. Ale nejlepší je na tom, já mám kocoura, nebo měl jsem kocoura. Prý hejda Amira nedává bán, no tak bán dostaneš i za mě, ale to je jedno, i za Natku. Hele, já měl kocoura, bral jsem ho jako svoje dítě. Markéty, kolik? Protože, hej, oni se zeptají na to, kolik je panence, tak to mám dost, no už. Ale oni mají datumy svoje třeba, některé panenky. Jako vytvoření, kdy je vytvořili. Děkuju, Sabinko. Kdyby mě někdo zhejtoval za to, že... To je jedno, že je kočka živej tvor, ale tak prostě ona má panenku a bere to prostě jako svoje dítě. To samý i psa. Ufánku, jdeš jim to vysvětlit? Pojď sem. Hej, koušku, miláčku. Když tak má panenku lidi, bere to normálně. Jsou matky, které přišly o svoje dítě. Jo, a mají taky panenku, zbláznili se z toho, mají dítě jako mimi. Rejky. Ano, chodíme spolu. Ty krás, co to je za velkýho psa? Co to je? To je na té Berryho princezna se jmenuje. Ty vole, co to je? To jsem v životě neviděla. Jo, Jirko. Pejsánku, ty jsi úžasnej. Hej, to chci domů.
To je takový ten, já to nechci urážet, ale já tomu tak říkám, a to nemyslím v urážce. Ale to je takový ten smeták, že jo? Já to je mob. Pejsko, ty jsi úžasný. Barčo, jo, ano. Koukej, Rikoušku, takový velký pejsek, tebe ti mohl dělat tátu. Koukej. A nebo to můžeš houstat. Takový velký pejsek. Co je? Jo. Jsi oproti němu hodně malinký. Jak se podívat na ten stream. Jsem řekla Amirene, jsi oproti němu moc malinký a on se podíval na ten stream pejsek. Ten je chytrej. No a zase. Ahoj pejsku, ty jsi krásný. Ahoj. Ty jsi slyšel. Ty jsi krásný frajer. Jo. Máš lásky. Jo. Ahoj, ty Jenna. Máma ti může udělat sulík. Pejsánku? Pejsánku? A ten je obrovský, ty jo. Lidi, takovejhle pes musel být hodně drahej. To je hustý pes, já ho chci domů. Rikoušek se stydí. Jo, on se stydí. Riky, máš tam kamaráda? Rikoušku. Se stydí. Rikoušku, je tam kámoš. Řekni ahoj. Nevím. Je smutný, protože tady nemá tátu, viď? A táta s ním dělá blbosti s hračkama, viď? Pavlí, ale tohle není stream, to nejsou duely, to je okýnko. To je úplně rozdíl. A myslím si, že to je Ádě rozhodnutí. Strejdovi a Merkovi, co noží v novém bytě. Máma ti nechá vyrobit zase tu psí postel, viď? A budeš chodit na balkon. Rikoušek bude chodit na balkon, viď? Konečně bude mít zase balkon. Děkuju, Pejnap, ona má chlapa, kdyby jsem náhodou nevěděl. Roberte, sklapni. On je smutný z toho, že tady není přítel, protože je v práci. Prosím tě, Roberte, uklidni se. Teresko, Aneta... Že na toho přítele až moc nezdravě zvyknul. Ale už je těžký, jak je tlustý. Děkuji. Jo, skřítku, jako to je, jako nejsou všichni matky stejný, ale když to tady vidíš ale sama. koukejte lidi, včera se ostříhala chlupy u pacek. Jo, Tomáši. Děkuji Ale moc. musíme, až budu zdravá, když se podíváte, musíme na drápky. Musíme nechat ostříhat drápky. Je to Bear Dead Collie, není to Bobtail. Já už to nebudu tahat, to je nepříjemný, ve. Nedám ti moderátora, já tu mám svoje moderátory. Chceš mi hračku? Kde máš hračku? Kde máš hračku, broučku? Máš 3 prdele hraček. Ty piči, to je přehnaný. Chlupy jsou peklo. Bufánek nepouští vůbec chlupy, jenom když mu na ně šlápneš a on se třeba jako rozejde. Nebo hračky se mi líbí nejvíc. Tady má psí kafe a tady má Nutellu. Halo, já nestíhám ty komentáře, chápete, to je vás tu 650. Absolutně to nejde. Nedaj se všechny komentáře stíhat. Líter ten buzerant, no tak ty letíš hned. A nekřič tady, Rikoušku. Čávec z Moravy, hned by si dostal chuj do pisku. Máme tady neštěky, já jsem ráda, že ten soused dlouho nepřišel. Máš konečně klid od něho? To je asi hnusný to, co řekl, doufám, že ho kleplo už. Amen. Co? Ne, kdyby z toho viděli takový už vrásčitý, takový strašidelný. Ale mohlo by. Aspoň by si měla klid. Pak mě už je to jedno, když hledám to pro nájem a hlavně ze svých peněz budu to platit, aby jsme se mohli odstěhovat co nejdřív. A to nevadí, že by na YouTube, že to jako je mluví upřímně. Jo.
A my si tady stěžují, víte co, včera tady řvalo někomu dítě, to je v pořádku, jo. A když tady jenom já nahlas se směju, tak už je to problém. Děkuju za odběr. Jo. Stay 12 byl dřív chviličku, kamarád. Jo, Miss Tondo, ty taky. A pořád je můj kamarád Tomáš od Menta, jo. Děkuju, Anet. Ten soused stojí u zdi s hrnkem a poslouchá. Dobrý večer, pane sousede. Dobrou chuť. To nejde a my. Já to nestíhám. Čau, Romane. Ahoj. Romane, já musím furt říkat tu tvoji hlašku, ta se ti povedla. Kulác všech čuráků pan táta. Jako děkuju. Marius, já nejsem holka. Romane, to se ti fakt povedlo, jako. Hele, a můžu se tě na něco, Romane, zeptat, mě to vždycky strašně udivuje. Kde bereš to? Jako ty tvoje citáty, co říkáš jakoby sám od sebe. Kde chodíš na ty citáty? Protože to je z tvojí hlavy ty citáty, že jo? Ty tvoje moudra, co říkáš do života. Kdyby se bylo, kde tě napadají takový moudra. Já bych v životě takový moudro nevymyslela teda. Asi v hlavě to jo, ale to je těžký vymyslet nějaký dobrý moudro nebo citát, víš co? Das heißt, ab wann können wir mitfahren? To je těžký. Ja, wir sind jetzt von Wien. 420, koho miluješ? Já jsem Vaška, že jsem v životě žádnou drogu v kuse neměla. Děkuju. Zdravíme, modroočko. Co tady chceš, Péťo? I blokněte. Víš, kdo to je? Jo. Ja. Já nevím, proč tady byla. Já byla mít takovou informaci. Ty piče, já to nestíhám. Ich denke, der wird da 10 € dazugeben. Ja, nee, weil wir haben ja nichts Já gemacht. nedokážu vymyslet sama Das ist ja citát. schon viel. Wenn du guckst, das ist ja schon... Das Já ist si der citát hledám na internetu. so. Ty hrozná youtuberka, děkuju. Wie viel Rabatt kriegt man da? Was ist das? Was hast du da gesagt? Názor na Stay 12. Neznám ho osobně, takže nevím. Ja, Ne, děkuju. der kriegst du es ausgezahlt oder darfst du es nur verfahren? To není ale televize, se myslím. Also kein Rabatt. Ne, to mluví on. On. Tak snad má nějaký jméno, ten tvůj brouček, ne? To mluví on. On? Co tě udělal ty cucáčky? Hele, ty tam, jestli mě slyšíš, udělej mu ještě další. So. On tě neslyší. Co mám potichu. Amire. Ale máš jenom 2, tak aby to bylo jakoby dobrý číslo. Tak se musí dát ještě 2. Aby to 4. Ich liebe dich, eine kleine Kokainleinen. Co? Vědět. Kilo peří, ne? Und wie steht der Eisenschnitt so? Lidi, a Amir vám ještě takhle ukáže. Tady. Cucík na krček. Co? Já jsem zvědavá na tvojí maminku. Já tak. Ať udělám cucflak na mušličce. Casey, dá se to. Já nestíhám komentáře, já se omlouvám, mi to tady strašně líto. On ho kouše ze spaní. Už nebude mít jméno, bude to upír. Nazdar, Sofie, to ti Co musí nepůjde stačit. vidět? Víš, jak to tam holku musí bolet.
Adelko, pozdrav Sofii. Das, wenn ich auf Ich bin eine kleine Schone. ja, Reglement. To je co s duchem, ne? Oh, tam je na jsem konci. pěkná malá čarodějnice, no určitě. Jo, podal na mě trestní oznámení, pak jsem s tím soudcem lízal koule. A navíc, protože já jsem policajtům něco hodně Amira zaplatila tisíc. Áďo, to je předaný ty komentáře. Už aspoň chápeš, proč jako na ty lidi A tady nadávám. panu Amirkovi musela vypálit policajtům 1000. I need help, to nepaní Takže já Máju jsem si po to vyřešila, rusky. lidi. Je to, že se poškodila. Jak to bylo? Jak to tam bylo v tom dopise umělce na TikToku nebo co? Něco takového tam bylo? Au, na mušličku, ne, to je kráva. Au, ne, dej mě malou. Dej mě malinkou. Ukaž přítele, neukážu. Berry dej velkou. A ona Berry. Adelko, já jsem na ty. Tak na ty dej velkou, Amire. Tady se nikdo nic nesmazal, co tady zkoušíte. Lidi budou koukat rádi na ty. A ne, nenapsal, že Áďa je krásná, ale že Adela je kunda. Děkujeme za pochopení, že jsem to ztlumila. A koukejte lidi, Amir už na tom není sám. Mně se mě tady něco udělalo. Áďo, nechytla si to ode mě, koukej. Tady takhle. Áďo, Vidíte ten můj obličej? Vymáčkni si to. Ne, to už chtějí zvést, si tam sloupla strup. Tvoj samko, kolik ti měří chuj? Děkuju. Jano, tady byly snad 3 komentáře. Když si tady boušení Jasmíko nestlubil, chápete to, halo? Podíváme se, kdo ho stlumil. A Natka, takže omluvu. Paprikoušku, musím počkat, až přijede. Já nevím, v kolik přijede. No, ale já jsem nic takového neudělal, to udělala Natka. Lidi, počkejte, ale Skočím se jenom pro hýtek, hned já jsem se tady. obávám toho, že budu vypadat jako kretina, zkusím jeho kšeltovku. Mám se dobré, ako sa máš ty, samku, kam jdeš? Ty jak debil v té jeho kšeltovce. Jako debil vypadám, lidi, že jo? Já vypadám kreten v té kšeltovce, hej. Teď tady si udělám svůj čet. Ale budeme jak Áďa, jestli chcete tady hroti Áďu, tak si zaplatíte. Všechny z peníze stejně posíláme Áďě. No přijeme výplata Áďa, takže pojďte s giftama. Co? Ne, nebudu ti posílat gift, teď tě pošlu na PayPal. Počkejte lidi, já si zkusím přítelovou kšeltovku, teď když mám colík. Už ti jde účet? Jo, ale nevím, jestli už to mám v pořádku. Já musím po celní správě sehnat číslo na toho exekutora. No tak si to schováš aspoň na PayPalu. Ale 5 let to tam stejně budu mít tak či tak. Dobrý, to necháme na zítra, já si udělám chleba, když tak. Was hat er denn da schnell Graz geholt? Ježiš, já vypadám kokot. Die haben doch da schnell Adelko, tak teď budeme tlumit. Já jsem... Jo. Co bylo půjde na rande? To si počila jeho kšeltovku. Adelko, ty uši musíš mít. Já si chtěla zkusit jeho kšeltovku, no. A zrovna vyběhej a on zrovna zapne chat, ne? Amira, pojď si zakouřit a vypni chat a půjdeme si povídat. Jo, no. Ať si můžeme v klidu zakouřit, prosím. Ne, do prdele, já ztratila sluneční brýle. Adelko, ty budeš jak nějaká celebritka. Ne. Já jsem ztratila. Ne, nestratila, dobrý, protože ty byli drahý lidi. To jsou totiž to, co to je za značku, počkejte. Jsou hodně drahý ty moje brýle. Za značku, to jsem. Mám dost. Kdyby to tady bylo napsaný, nevím, prostě je to drahý. Protože stále
Ty vole, nevím. No hlasu. Tak, a mám vás dost, nechci se na vás dívat. Tam nemám chlapa. Ale já si chci lidi udělat potom to. Áďo, viděla jsi mýho chlapa? Ne, neviděla. Není špatný. Hej to. Zapni chat pro Dobrý výběr, a odběratele. nespavujeme. Zapni chat pro odběratele. Proč? Ať si můžeme v klidu zakouřit. Já to ne... Hej, no ne, já to mrdám. Nech to zapnout, já to budu blokovat jenom. Lidi, Že ale ty Ádi- dobrý Amr výběr na chlapa, no. Musíš to Ádi, když polovina lidí je od Ádi. Co? Ne, že si musíš to od tebe, jak chceš tam čet, je polovina lidí od tebe. Já tě nemám ráda, Adélo. Kdo se ptá na tvůj názor, halus? Ups, lidi, ale 15% baterky. No to máš smůlu, Haluš, už skončíš v blokaci. Jo, no. Nemáš psát na Áďu. Já nevím, jestli jste slepí lidi, ale tady vy máte napsáno hej na Adelu, na Saban. To je jednoduchý. Měl se potom tam tom Verdefa kašle trochu líp lidi. To je nějaká Lucka, se ptá, jestli pozdravíš Áďo. Ahoj, Lucinko, kočičko. Chazmroká, Lucinko, kočičko. A já si spíš vezmu, protože já nemůžu bez těch brýlí číst, já si spíš vezmu ty svoje. Dufmane, uklidni se. Miluji tyhle svoje brýlečky. Tak. Žáci v chatu, srovnáme se. Ano, přesně, já zabijím zvířata, Lukáši, hlavně, že ty si nezabil psa, věď? Já jsem viděl, jak jsi ho podřízl. Cože? Co? Jo, takže ahoj. Takže žáci v chatu, Áďa je vaše nová učitelka angličtiny. A jestli mi nevěříte, vědět, Hola, como está español? že byly tak drahý ty brýle, tak já teď jsem dokonce našla i účtenku z Grand Optical, fakt mě stály skoro 10 000. 8 000 něco, no. Ahoj, Teresko. Takže kdo tady bude hejtit, tak má poznámku a 3 dní dudku. A vyhazovat ze školy na celý rok. Trojku schování, ne? Ne, budou vyhozeny ze školy, takže nedodělají studium. A budou Máš pozdravit Elu a Barču. Ahoj Elo a Barčo. Chazmroká. Já jsem čekala, že to řekneš. Comprende si mucho, gusto por favor, voy aquí viene todo mucho. Ty pičo, tak to zabila mucha gracias. ¿Cómo está, Elo? ¿Cómo está? Ven a Cormisar. Muchas gracias. Já jsem chtěla říct, Aďo, jak to bylo s tou úžasenkou? Co? Amire, pomoc mi. Mi hombre, dead, ne. Stretch it, hi, shy. Glo. Jak by řekla Ivanka, nebo Renatka, nebo jak se říká. Fabuloso. Vydržte. Stretch it, hi, shy. A jak by řekla Ivanka, děkuju moc. Tak to píše někdo. No tak to nedá. Na to, kdy budeš mít viny. Už má. Fabulos. Kdo napsal? Nepotřebuješ mě znát, Martin. Jo, Martine, hele, nemám žádný. Co lžeš? Má 5, 6 vinu. Tentokrát mě můžeš podpořit, Martin, nedělám si prdel. Ano, Skorvík, ano. Pícháš Adelku, nic jiného se neumíme užívat v dnešním dni. Stavím se, já nebudu dělat duely už dneska, hele. Martínku, jinde, já ti to pošlu, až budu mít viny, neboj. Fabulo, laž, stretch, it, high, shy, lip, gloss, jak pokresila Ivča. Děkuju moc. Dávám zvoneček na koho? Já to miluju.
Adélko, zatancuješ nám k tomu. Má. Ne, ať udělá habili, butterfly. Lidi, zarovnejte to Ádě, Áďa má víc coinů, dobrý. Cože? Já jsem myslel, že aby vám to někdo zarovnal na okýnku, ne? Ale ty máš víc. Pohleďte na budoucnost komedie. Komedie na Disney+. Nápověda? A tady dělat šafle. Tady to s těma nohama umím. Ne, Amire, je to pryč! Ono tě nešlo ale vidět. Je to pryč, Amire! Ono tě ale nebylo vidět. Ne, já tady nic dělat nebudu, já jdu za kameru. Já se schovám za kameru. A vaši po ptákách. Ty ona to špinavý tílko. Berio, princezna má špinavý triko. Nemám, to je to. Ne, batikovaný. Hopy, však nemáš žádost, hopy. Špinavý. Neležte to. Koukej. Máš to babinu. Hello. Nešlo poslat. Já mám vypnutý ty Už je ti líp po žádosti. Včerejšku. Ty vole, já jsem viděla ty komentáře. Já jsem viděla, jak jsi plakala. Viděla jsi komentáře. Bylo to asi v 5 ráno, nebo v kolik to bylo ten tvůj stream a plakala jsi? Jo. Já jsem tam byla radši pod fejkem, takže... Ale v klidu můžeš přijít normálně i ze Ne. svýho účtu. Každopádně ty vole, jako dělej si prdel, vole, v té bizár. Udělali. Nevím, udělali tam ze mě fetku, vole, aby mi chcíplo dítě, vole, abych chcípla já, že jsem měla chcípnout a že to, že jsem se pokusila o sebevraždy, takže proč tady ještě jsem a... Děláš prdělna. Ne, já mám normálně screenshoty toho, jak mi tam píšou ty bezubá mrtko a takovýhle, normálně. Na Šapaholik Adelu Bizar a ti říkám, že tam ze mě udělali, že škoda, že jsem nechcípl, když mi hořela trouba. Ze mě tam udělali taky tak. Tam dělají z každýho úplně dementa. Na mě, jak jsem ti říkala, Amire, že jsem si v sobotu, víš co? Jo, dej si na velký. Počkej, tady to dám. Já si to přečtu. Ale když to vezmeš, tohle jsou matky od dětí. Chápete to? Počkej, tady, mám tam i, že jako prostě, vole, jo, ono to není vidět do píči. Já jsem jim tam napsala tohle. A úplně mi to smazali a vůbec mi to nechtěli přijmout. Ano. No jasně, že to nechtějí přímo, protože zapravdu se zlobí. A jak? Ty pičo, já mám dost. Nebudu Normálně mi tam psali, že ta mrtka feťácká, vole, měla to dítě radši spolknout, vole, chudák děcko, vole, to je stejný feťák jak ona, vole, opa takovýhle ne. Ty pičo, já mám dost. A oni si pak... Přestaň. Já jsem tě stlumil na ty. Já nevím, s kým se hádáš. Ale když to vezmeš, jako je to přehnaný. No Barber sem určitě nepůjde. Jako oni se, když to řeknu s prominutím blbě, oni se smějou a urážejí Adélu za to, že ona je uráží. A oni nedělají nic jiného, než to, že ponižujou, nadávají, přejou smrt, ty vole, tak jako oni nejsou o nic lepší do píči, tak na co si tam hrajou, kurva? A 100% jsou ty lidi tady. A tak, jak klidně mě vyhoďte z té skupiny, mě je to upíči. Vy tam, vole, řeknete, no hlavně to nevynášej ven, když seš tady. Já to nebudu vynášet ven a vy můžete vynášet věci, které jsou jako zvenku můžete nosit dovnitř a pomlouvat a dělat píčoviny, tak vole, a vám se nelíbí, když někdo někde zveřejní vaše fotku nebo váš koment, aby všichni viděli, co vy jste za kretény? Ano, to vám nelíbí? Jako včera já jsem tu týpku, která mi napsala tu zprávu, jako, a ona mi pak píše, že ať chcípnu do rána, že se mě chytne za co, že mi napíše, že jsem buzerant a přeje mým dětem rakovinu, aby moje děti měly rakovinu a pak to všechno smaže a hodí tam jenom moje. Tak co ty myslí ty lidi? Prostě vole, očkej, já hledám ten... A pak se divíte, že my na vás urážíme, protože urážíte Adélu a pak píšete tohle ve skupinách, jako já jsem řekl, kdo tady bude urážet Adélu, skončí v blokaci. A nejenom Adélu, i tady Babinu nebo tady Berryho, prostě veškeré lidi, s kterými se prostě bavím, budete skončit v blokaci, mě to nezajímá vůbec, jako. Tady píšou, vole, vidíš, 25 a už bez zubů, to vole. A to je ještě šetrný komentář, tam někdo napsal, vole, zase ta mrtka. Jenom, že ty jsi nemocná, ty to máš, ale
ze zdravotních problémů. Ale to je přesně ono, já jsem jim včera dokládala papíry a oni stejně tam mají kus toho úryvku. Děkuju, ale nic neposílejte, blázni. Oni tam mají úryvek z toho, přímo úryvek z toho streamu, kus toho videa vystříhlýho, kde já o tom říkám a oni ti potom napíšou. To je ta mrtka si profetovala ty zuby, vole. Její dítě je taky feťák. Tohle řeknu o 4letým dítěti, že je to feťák. No, Aďo, děkuju. Hele, To nic neposílej. kdyby třeba tam napsali, vole, fuj, ta je vošklivá, nebo vole, já nevím, je blbá, vole, má úplně stupidní názory, tak neřeknu ani slovo. Ale aby tam, vole, říkali, vole, někomu, jako aby se smáli nemocnému člověku a říkali, vole, tak ona chtěla se zabít, tak proč tady ještě je? To se a nebo mi tam napsali, no to je magor, vole, měla by se jít léčit. Vole, já se s tím léčím, to je první věc. Druhá věc je, kdybych byla opravdu tak velký magor, jak tam píšou, mě by zajímalo, co by dělali, kdybych já se teď za tu kyberšikanu, co oni tam předvedli, sebrala, šla se zabít. Žili by s tím, že někoho zabili? Žili by s tím, že někoho zabili? Každý den ráno by se zbudili s tím, že dohnali nevinnýho člověka, který je nenadával, který jim nic nedělal, prostě, že ho dohnali k tomu se zabít. Žili by s tím, nežili, protože víš, co by si řekli? No my za to nemůžeme. Ale přesně o tom já jsem mluvil. Adéla je taková, jaká je. A že jí stolkují na ulici Adélu a pak ty vole, nedej bože, Adéla vběhne na silnici, kde jí, nedej bože, srazí tramvaj. Tak co budou dělat ty lidi? Ještě budou takový svině a budou to natáčet. Já jsem se tě tam zastávala a pustili se i do mě. No, to je prostě jako, oni prostě smetou všechny, kdo prostě jako mají jiný názor než oni. A víš, co je nejvíc, ty jdeš taky do blokace, Heduško, protože ty si psala včera u Adély nechutně. Já jsem včera viděl ty komentáře od některých z vás, co jste psali u Adély. To je prostě, to mě na tom sere. Že ty lidi prostě vědí, mají dokázané věci a ona ti tam napíše, no říct může cokoliv. Ty debilko, nahoře, doslova nahoře, tady když si to rozklikneš, máš tam kus streamu, kde je vidět, jak ukazují zprávy z nemocnic a ona ti píče řekne, no říct může cokoliv. Ano, já nevím, jestli jsem debil, já nebo neděkuju Aďuko, ale neposílej nic. Chceš šetřit to na lidi, který to... Děkuju, Bryško. A už mě to sere, kde jsem. Ahoj, už mě to sere, kde jsem. Ahoj. Ahoj všem. Ahoj, pozdravíš mě, prosím, jmenuji se Mája. Mám, že Honzovi... Já si potřebuji lidi udělat úroveň. Ale to je přesně to samé, však se smějou i Honzovi, že si našel práci. Oni celou dobu tam mluvili o tom, že Honza Nemakačenko podobný píčoviny a teď, když si našel práci a je vole tamhle v penis a pokladnou vole, tak se mu směl. Oni prostě nevědí, co. Oni už nevědí, co. Adéla nedělá průsery a oni nevědí, do čeho rejpat, co rozebírat. No. Najwyżej ty są. Dobrý. Přitom stačí stoupnout, přiblížit a číst a věděli vy všechno, ne asi. Zdravím, bracím. To je prostě jako... To je prostě, nebo mi tam říkali, ten týpek, vole, co tě rok a půl třískal a tady jsi to, tak tě měl třískat víc, měl tě zabít. Co to jsou takový idioti? Ale žádný fakt nemá vztahovat na ženskou ruku. Ale však jsem byla s Amerem, halo. Hele, prosím tě, výskulko, takže jsme to tady řekli. Vůbec neznamená, že se tomu smějeme, tak si sklidně svůj hormon. Poslouchej víc a pak přijď. OK, a my děláme malýmu dort dneska k narozeninám. Bude to teda brownies, on je teda trošku jako nahoře, trošku se mi jako chytil, ale to je jenom malinko, ale bude politej čokoládou. To nepůjde vidět. Jo, to jo. A koupila jsem na to takový ty jako pičoviny, jako ozdobičky, hovna, pičoviny a tak. Jakože, chápem se. No, protože on nechtěl kupovaný. On nemá na ty kupovaný. Jemu nechutnají ty šlehačky. Moc, Áďo, co děláš? Nepotřebuji dělat úroveň. Jo, to bych potřeboval taky si udělat. A mě chybí. Děkuju, mě chybí. Děkuju, Ádí. Kolik ti chybí, Áďo, do 19? 3260. Někteří nemají do čeho píchnout, takže šikají. Mě 11 994. Protože je hodně zloby a nenávistě, nevím, no. Jo, taky ale já budu 25. Kupovaný dorty a tak my.
Lenko, Já jsem si děkuji. ten dort, co budu kupovat přítelovi, to já musím koupit, protože já ten dort, co budu kupovat, já fakt udělat neumím, takže. Hele, Áďo, já jsem původně chtěla taky kupovat, ale prostě tím, že malej jako, a hlavně malej bude mít hlavní oslavu v sobotu, víš to, jako jo, a to se dělá jenom protože má dneska prostě ty narozeniny, aby se neřeklo. Ten s tím Homerem, já jsem ho viděla, miláčku. Já to ukážu ještě to lidem, víš? Jo. Až teda najdu green screen. Wo ist das Baby, das ich mitgebracht habe? Ja, die Dates mit ihrer Grandma kann ich jetzt... Kde ten green screen do háje? To nemůžu najít. Ach jo, kde to je? Warte mal, halt das mal nur Spaß, weil ich dabei war. Tady. Tak, A teďka... tak mi teďka dělá dorty sám, to je hezký. Navíc baby je nemocná radši život, radši život bez zuby, než zuby. Víte, co dokážou cysty? Je to nebezpečný jak blázen. Jo, to je to, co jsem jim tam říkala, vysvětlovala, ale oni jsou prostě jak 4 roky bude malýmu. Pětí, tak si přines lahvičku, miláčku, já ti ji udělám. Baby, kolik bude malýmu? Dneska jsou mu 4. Jo. Tak si pojď pro to rovnou, ať ti to nemusím nosit, já musím míchat čokoládu. Čau, broučku, maličkej. Ahoj. OK, tady, hele, tě zdravej, počkej, já tě zvedu. Zamáváš mi, miláčku. Uděláš pápa, jo? To mi hezké, Počkej, Áďo. takhle, počkej, ono to není vidět. Je, tak. no, a protože on má... Udělej pápa? Nazdar. Tak utíky. Všechno nejlepší. Přeju ti všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Řekneš Nejlepší. děkuju. Tak když si najdu zase líčení. Zase to má líčení. Also Produzent informiert Sie über... Wenn Sie es nicht lösen können, habe ich Sie dafür verantwortlich. On je celý ty. Jo, on je vyšťaný jak díra do sněhu, hlavně po mně. Ale jinak má všechny neduhy a všechno ostatní má po otci. S tím nemám nic společného. Všechno nejlepší mu prajem, děkujem, všechno nejlepší. Wie das Showbiz haben. Sagt sich, die Show muss weitergehen. Ha? Das habe ich ja noch nie gehört. Wünschen Sie mir Hals- und Beinbruch. Warum sollte ich das? Was ist... Hlavně už ty němčiny leze na nervy, Amire. Já už se posila po týdnu. Fakt bych se pochcela. Když se někdo začne navážet, její malej má stejnou nemoc jako ona, proto má venku. Jo, přesně. On teda nemá přímo poruchu, ale má taky to. Vypnout němčinu. Má dnes narozeniny, ano, jsou mu 4 roky. Nevím, já si myslím, že ty lidi... Hej, ty jsi mě teďka, baby, na to jsi mě teďka úplně dostala zase. Jak to? Já nevím, mě to je hrozně jako, mě je hrozně líto toho, že to píšou fakt jako matky. To je nejhorší, no, jako. Víš, že kdyby, jakoby, oni hlavně všechny starší lidi se navážejí do nás, že no, oni ty mladí neumějí už ani pozdravit, oni ty mladí mluví furt prostě, oni ty mladí, ale teď se na ně podívej, však oni jsou víc prostější než my. Co pak zprostější, o to nejde, o to by to ani nešlo, ale prostě ty vole, jako kolikrát prostě žasnu nad tím, co jsou schopní ze sebe ty lidi jako vyplodit. To je fakt hrozný. To je odporný, to je chování normálně na takový úrovni, že tady ty lidi by se měli tak jako na to podívat prostě. Tak. To je odporný. A pak se diví, že Áďa nebo někdo jiný z nás takhle komentujeme ty lidi. Mají potřebu dělat to, co dělají, jako. Jako, víš to, jako, když tam psali u Adele na streamu, jako třeba, jak by jí zabili psa, tady to ty pičo, jako... Oni uráží jí za zvířata, ale sami píšou, že by jí zabili psa, tak do prdele, co to je?
přesně ono, no. Přijde mi to dostatečně stupidní, no. Ale tady nejde o to, jestli si jako to, ale já nevím, mně třeba přijde, přesně jak řekla Amel, mně přijde ubohý to, že oni vlastně tady jako nadávají do všech nás, že my jim tady třeba řekneme chazmiropele nebo něco takového a oni jdou a někde dokážou napsat o člověku, který je nemocný, tak oni dokážou napsat, že že si nechcíte, když si spáchala sebevraždu, ne aby jí třeba napsali, že jako jsem ráda, že to přežil, nebo jsme hrozně rádi, že tady seš a tady to. Oni to je hrozný, to je fakt hrozný. Fuj, mě stalo úplně špatně. Tam nějaká Borka doslova psala, že jako, když páchala sebevraždu. Co tam děláš, Áďo? Proč tady Já ještě jsem si je? uklízela to bordel. Juj. Und der Sonderpreis für die beste Newcomerin geht an Marge Simpson. Čau, růžovovlasy. Los geht's mit der Sendung. Viel Spaß wünscht Pet Protect, die Tierversicherung. Radko, ale proč bychom to neměli řešit? Do babiny se navážely i do jejich dětí, tak jako myslím si, že jako matka to řešit bude. Jako to jen tak se nedá smec, prostě to jsem jí na Áďu, když Ádě jeli na Rickyho, taky to prostě nejde přenést, že jí psali to, co jí psali. No a co jako, že to chtějí? Každá matka si zastane svých dětí. Kdyby jí někdo do jejich dětí jel, tak už tady řvou na nás na streamu, dělají tu chudáky a tak dále. Baby, Ano. dostala si konfety od Bajo. Děkuju. Promiň, dobročku, já teď moc nevnímám, musím jednat rychle, protože ta čokoláda tuhne. Já vím, ale oni to chtějí, ale tak své osobní věci neventujte. Proč? Já si myslím, že o tomhle tom by se mělo mluvit. Ona včera mluvila o tom a chtěla pomoct lidem. Já jsem taky tady mluvil o tom, co se mi stalo v 15 nebo tamhleto. A já si myslím, že o tom by se mělo mluvit. Taky mě tamhle týpek mlátil a tak dále. Ale je lepší to říct. Já si třeba myslím, že je lepší to říct, jaký to je popravdě, než aby jí měli za fetku, za největší píču a takhle dál. Já si myslím, že je jako lepší, když řekne svoji pravdu a dokáže to těm lidem, než aby tady nám lhala a řekla, jak není fetka a Bůh ví co, protože to tady s tím nedokáže. Myslím si, že to je lepší, když to člověk řekne na plnou hubu, aby to všichni lidi věděli, jak to bylo, jaký to má a jak to bude, než aby jako nám tady lhala. Ach bože. Tady jde o to, že se to otočí proti Děkovu. Tady jde kvůli tomu. Máš novou kulmu? Jo. Já bych jako chtěla hrozně vědět, co oni by dělali, kdyby jsme teďka šli na policajty a ty matky jsme nahlásili, že oni mají vlastně děti, ale píšou člověku, který je jakože nemocný, tak napíšou člověku, ať umře. Ať se zabije a Bůh ví co dalšího. Reálně oni ty matky jsou někdy horší, jak my normální jako mladoši. Čau Honzo, Sniper. Nevysmějou, Jílo, nevysmějou. Asi očividně nevíte, jak fungují zákony, no. Proto vy vaše taková ta negramotní věc. Já si myslím, že kdyby tady z toho, co má Babina teďka za screeny a za všechno, tak za prvý ta skupina už dávno neexistuje, protože by ji okamžitě smazali, kdyby věděli, že se tam by všichni byli stíháni, protože máš, ty vole, jsem to měl posílal Ádě, když na Áďu jeli, tak jsem jim posílal ty paragrafy a nejméně tak těch 6-9 paragrafů, co tam jsou, porušili.
Hlavně tam mají největší paragraf a to je nabádání, vole, Ano, k šikaně. sebevražedným sklonům a No, tak. sebevražedným sklonům a k šikaně. A vem si fakt, jak jsem minule říkal, Adélu prostě pronásledovali venku na ulici. Ona kdyby vběhla tam, kde ona bydlí, takže tam jezdí jak dementi. Skupina pořád funguje, protože s tím zatím nikdo nic nedělal. Ale tohle už je extrém. Halo, chápete to? Jako reálně, kdybyste to napsali holce, která se s tím třeba neumí vyspořádat, nebo to bychom fakt třeba To je to, co osobně, jsem tak se říkala, toho oni si může reálně neuvědomují něco to, udělat. Co vy byste že ten dělali v té člověk, který je chvíli? nemocnej, tak když mu jako jenom trochu mrdne, tak půjde a zabije se. A oni budou žít s tím, že někoho zabili? Nebudou, protože řeknou, my za to nemůžeme. Jo, my jsme nic neudělali. A pak budou všude psát, Ježíš, voda se zabila kvůli vám. A pak to bude takový to, no to byla hodná holka, já jsem jí znala a najednou mě každý bude znát, vole. Stupidní ty lidi. To pak stejně jako Áďa. Taky píšete jí furt hejty, furt jí tady píšete o jejich zvířátkách a Ano, všechno. až to Ale jak... vychladne, tak tam půjdou ty zbylý věci. A tady bude Maxík. Ještě tam bude jako jedna vrstva tady nahoru. Nevím, já si třeba myslím, že kdyby vám umřelo zvířátko nebo něco, tak byste taky úplně nebyli rádi, kdyby za váma někdo přišel a Bůh ví co. Já už jsem si s tím taky setkala, už tady bylo několik komentářů na to, že je dobře, že můj táta umřel a Bůh se dal jo. Ale myslím si, že kdyby se to stalo vám a kdyby jste si to zažili, tak už nemluvíte takhle, jak mluvíte. Ale vole, neřešte, nemáme řešit Adélu, vole. Řešte si Adélu, řešte si to, ale nikoho neurážejte, nepomlouvejte, nikomu nepřijďte smrt, vole. Nebuďte tak zlí do píči, tam nikdo nemluvil o tom, že někoho Ať se nespálíš, Áďo. Když se vám nelíbí, co dělá, tak OK. Jsi krásný, můj. Děkuji. Jste jen pro smích, ale tak ať jsme jen pro smích, ale kdybychom se měli smát my naposled, tak ty screeny už jsou dávno na policajtech, chápete to? Nebudu to dělat. Dostala jsem bídu. To dostali všichni, nebo nejseš jediná. Psala mi třeba 30 holek, který mi posílali ty screenshoty, který tam to a dostávali tam jako těžkou bídu. Normálně tam na ně, že má jít má jít podporovat, jako nějaký holce tam napsali, že nás má jít podporovat, že je to stejná mrtka jako my. Jenom protože napsala, vole, že na tom streamu včera jsem ukazovala zprávy a že prostě jako opravdu nemocná jsem, že to viděla na vlastní oči, tak tam někdo napsal, že je to stejná mrtka jako my a že má jít za náma, ne. Proč Áďa nemluví? Proč by dělala mluvit? Ona na vás nevádí slova. Že jste všichni úplně... To pamatujete, já jsem o tom v lednu mluvila. Já jsem si v lednu tady to udělala. Áďa by se měla jít léčit. Reálně se můžeš jít léčit jenom ty s tím, že si napsal tady ten komentář. Ale víš co, jako vy řeknete, Áďa by se měla jít léčit a pak holku, která se léčí 8 let, žere antidepresiva, tam napíšete, že je to feďák, protože žere prášky, vole? Tak uvědomte si, co jako chcete vůbec. Vy vlastně ani sami nevíte, co chcete. Vy chcete nejdřív to, potom to, vy si děláte z držky, vole, tankovou nádrž do píči, vy si starete do huby jak do tankové nádrže. Tak tady neskoušejte nějaký morální zásady toho, že jako bla, já bych chtěla, aby se Adéla šla léčit. A když máte holku, která je nemocná a léčí se, tak si tam z ní děláte prdel a říkáte jí, že to je feťák, vole, že žere prášky, vole, nežere a podobně. Tak ty vole, zaťukejte si na čela, ty vole. Michalo, já nemám o čem přemýšlet, o čem mám přemýšlet, když ti řeknu, že jsi píča a že tvoje matka tě špatně vychovala, tak zatím se já stojím. Budete nerozebírat soukromé věci na sociálních sítích nikde, pak bohužel člověk musí čekat i. Ale tady jde o to, že vy tady píšete úplně z největší sračky toho, jak ona je feťák a to vám to jenom... Michalo, ale to je o výchově přece. Pokud jsi se nenaučila slušné vychování od svojí vlastní matky, Áďo, hezky, když jsi se neuměla vychovat slušně, Michalo, a vyjadřovat se slušně, tak se pak nediv. Jak vy ke mně, já k vám, a pokud já vím, Michalo, pokud já vím, Michalo, ty jsi mi sama napsala, že moje máma je píča, když mě slušně nevychovala. Tak se nediv, že já se k tobě budu chovat tak, jak ty se chováš ke mně.
Co je špatného, napravdě vůbec nechodí k doktorovi a tedy. Ale my tady mluvíme jako čistě teoreticky, jako dobře, Áďa třeba možná nechodí k doktorovi, ale já třeba k tomu doktorovi chodím na stacionáře, chodím na sezení, vole, žeru prášky, vole, léčím se s tím 8 let a stejně jsem tam dostala bídu, že když žeru prášky, tak jsem feťák. Tak na co ona by tam chodila, aby vy jste jí potom začali rozebírat a říkali, vole, to je feťák. Já neberu léky na uklidnění lidi, jo. Ale to je jedno, tam jde o princip, Áďo, jako. Chápeš to? Oni nevědí, co chtějí. A mě lidi, Protože když nechodíš k doktorovi, je to špatně. Když jdeš k doktorovi, je to taky špatně. Tak co, jako má se naučit vítat, nebo co? Z toho důvodu, že já se doktorů od malička bojím. Miluji lidi, co si hrajou na celebrity, prostě běž do prdele. Běž už taky do prdele, ty se seber a táhni do píči. Když to miluješ, tak se seber a táhni do píči. Nemusíš tady být, nikdo tě to nenutí, jsi tady ze svý vlastní dobrovolní vůle. A jestli ti něco vadí, tak se seber a běž do prdele. Běž si to Natala nebo s závidí. tátou, vole, jdi si tam ty vole, já nevím, svěř se jim třeba, nebo si najdi psychologa, psychiatra, když se tady všichni odborníci na to, kdo co má a nemá, vole. A běž se vypovídat s ním, necpi to nám do piči. Já jsem objednaná ke svojí A já už začnu být zlá, já nebudu hodná na lidi. Na duben. Nebudu hodná na lidi, který mě tam včera, ty vole, polovina z vás tady, ty vole, sem chodí jenom proto, aby ponižovala. Běžte do píči. Vy se divíte, že ta Adéla se chová takhle, já už se jí nedivím. Vy jste stejný, vy tady na ní nadáváte, vole, že dělá tohleto a tamhleto, přitom vy se chováte stejně. Vy ponižujete, vole, urážíte, navážíte se do lidí a pak se divíte, že dostáváte odezvu, kterou dostáváte. Já už se jako Amirovi a ani Adéle nedivím. Protože to, co jste předvedli včera, ten hyenismus toho, kdy vy přejete smrt dětem, nemocnému člověku, ty vole, smějete se tam a říkáte tam, ty vole, běž se zabít, proč ještě jsi tady, když jsi se jako chtěla zabít. Raketo. Hnus. Vy jste stejný, vole, vy jste stejný hovna na té podlaze, vole, jako my všichni tady dohromady. A budete tady něco dělat, ty vole, za sebe, že jako my chceme bezpečný internet bez Adély a tady to, a pak vytvoříte tohle? Co jste vytvořili? Mám sem dát ty screenshoty? Mám sem dát upřímně ty screenshoty, které vy jste tady napsali? Že Amir si přeze mě dělá reklamu ohledně farmácie. Já se nedivím tý Ádě už, ale opravdu se jí nedivím. Já jsem si ze začátku myslela, jsem si fakt, Adéla dnes přijal smrt sousedovi, to je oka. Hlavně s tou farmácií, ty vole. No a co jsem řekla o sousedovi, ať už natáhne kramle. Hodně té farmácie lidi, já jsem to propagoval normálně. Dobrý, normálně. Já bych jenom chtěla říct, že rozdíl mezi mnou a Adélou je ten, že já jsem tohle nikdy nikomu neřekla. Jo, tak z jakého důvodu mi tam ty mršiny píšou, aby chcípla a aby mi chcíplo dítě? Z jakého důvodu? Já jsem na vás včera byla celý večer jsem na vás byla hodná, říkala jsem vám informace, které jste chtěli vědět. I když jsem nemusela, mohla jsem vás poslat do píči. Ukazovala jsem zprávy, vole, otevřela jsem se vám. Nikoho jsem neblokovala, nikoho jsem neurážela a přesto ty vole, se tam objeví lidi, kteří mi tam napíšou, že jsem, vole, bezduchá, vole, mrtka feťácká, vole, a moje dítě je feťák, vole, a měli bychom se jít zabít, vole, a měla jsem se zabít i se svým dítětem, vole, a takovýhle hovna. Já kdybych jsem dala ty screenshoty toho, co tam ty lidi píšou, tak vám říkám, že normálně se tady polovina z vás toho či to poblije. Počkej, neblokujte. Vy budete něco říkat. Luke, neblokujte, Luke, pojď na okno mi to říct. Pojď mi to říct na okno, Lukáši. Vy, co jste bezcharakterový, bezpáteřní svině? Lukáši, budete tady pojď mi to někoho říct soudit? na okno. Budete soudit někoho, ty vole? Mě by zajímalo, co byste dělali vy, kdybych já opravdu byla takový bezduchý magor, jak vy tam píšete, vole, a šla se zabít. Napsala bych dopis, může za to tahle skupina, tyhle lidi. Vyjmenovala bych to tam, normálně bych doložila screenshoty. A věřte mi, že kdyby vás obvinili z toho, že jako kyberšikana a podněcování k sebevražedným sklonům a takhle, mě by zajímalo, co byste dělali. Kdybyste měli štěrk v tom, že vy jste někoho dovedli k tomu, aby se ten člověk zabil, že jste ho dali do úzkých a zabil by se. Žili byste s tím celý život, ráno byste se budili, podívali byste se do zrcadla a řekli byste, jo, dobrý, já jsem tady, ale člověk, kterýho já jsem zabil, vole, tady není? Vy nemáte vůbec charakter, vy jste bezpáteřní svině. Polovina tady z vás jsou bezpáteřní svině, já jsem doteď držela hubu. Byla jsem hodná. Protože Raketo si vymrdená píča. Přesně tak, Raketko, si vymrdená píča, která včera psala Adéla, abych cípla. A pak sem chodíte fňukat. By to píšou puberťáci, ne, to nepíšou puberťáci, to píšou normálně frérky. Já když rozkliknu ten profil, to jsou normálně frérky, který mají svoje děti. Jsou to starý ženský, jsou to 40letý borky, který prostě mají normálně rodiny, vole, fotky, vole, se svýma chlapama, ty vole.
Jsou to ženský, který mají na profilu svoje děti, vole, svoje zvířata, jsou to normální ženci, nebo normální asi v lidé nejsou, ale jsou to ženský, nejsou to žádný děti. O to je to horší, že to jsou dospělí lidi, kteří by měli uvažovat racionálně a napíšou ti tam takovýhle hovno, i přesto, že tam máš úryvek ze streamu, kde říkáš, že jsi nemocná, ty vole, ukážeš zprávu a přijde ti tam nějaký kokot, dospělej, 30letý, který ti tam napíše, no to je ta bezzubá mrtka, vole, feťácka si vyfetovala, vole, určitě taky u sekuritky, vole, zuby. Co to meleš, ty debile? Co to? Teď tady máš doslova, vole, kus streamu, kde je vidět a ukazuju, že jsem nemocná, ty vole. A ty se mi jebneš takový dlouho. A teď nechápu, když jsem slyšela tady to, co řekla Baby na lidi. Nechápu, proč co se týká toho security, srovnáváte s mým bejvalem. Protože já dělám celý život sekuritku, Áďo. Jo, aha. Ale tak to neznamená, že z toho máš ty zuby. Ale no jasně, ale já nedělám sekuritku jako sekuritku, já dělám supervizora, to je trošku něco jiného. Já mám pod sebou lidi, kteří chodí na sekuritku. Já jakoby rozdávám práce a tady já se s nikým nervu, nic nikde že jo, nešacuju, nedělám tady ty píčoviny. Nehlídám nic, já prostě jakoby rozhoduju za lidi, kteří tam kdo půjde. Konečně někdo... Rozinko, ale já přeju smrt lidem, který si to zaslouží. A když vy máte potřebu přát moji smrt a tamhle, že moje máma má skončit v plynu a píčovin, co tady píšete, je dobrý? Hele, já nikomu nepřeju nic zlýho, přeju každému jenom to, co si zaslouží. Nebudu nikomu říkat, ať umře nebo lidi něco podobného. písali v komentářích. Ale do píči, zamyslete se nad sebou. Fakt už je to do nebe volající. Vy se tam smějete Adéle, vole, že dělá tohleto a támhleto, ale vy nejste o nic lepší. Nejste o nic lepší. Vy jste, nedej Bůh, jste možná ještě o kousek horší, protože si hrajete na co nejste. Tak. A Adéla si aspoň na nic nehraje. Ta to řekne na rovinu, ta to má v piči. Ale vy si hrajete na to, jak jste svatý, jak se tady snažíte zbavit internetu, vole, hoven a pak uděláte takovýhle vlákno? Takovýhle vlákno uděláte na internetu? Že má někdo chcípnout i s dítětem? Hej, Blade se mi z vás chce. Blade, vás by měli postavit ke zdi a normálně vás tam nechat stát do té doby, dokud byste si neuvědomili opravdu, o čem ten život je. Není to o Adéle, není to o mně, není to o ničem, je to o vašem životě. A jestli vy máte takový charakter, že žijete takový... Radunko, amen s tebou, amen. Doufám, že zapalím černou svíčku. Černou svíčku na Radunku, amen. A to je přání smrti? Že někdo zapálí svíčku na někoho? Ježišimarja, lidi, proberte se. Teď vidím to. Já jsem Adéla byla tak nemocná, ale teď se tady nebavíme o Adele, teď tady řešíme mě do piči. To, že tam má Adéla, vole, svoje ty, dobrý, to jako už jsme vyřešili. Ale že si berete každýho člověka, který se kolem Adély otočí a berete ho a jste schopní z něj udělat největší mrtku, ty vole, života, světa, vole, všeho možného. A už ho zbavujete. Kdo vám dal právo? Vy jste nedostali právo dát někomu život a kdo vám dal právo někomu ten život brát? Protože oni nechtějí, abych měla kamarády. Kdo vám dal právo na to rozhodovat o něčím životě nebo soudit někoho? Kdo vám dal to právo? Vy nejste Bůh. Nejste Bůh, nejste ani mocný, ani nic takového. Vy jste jenom prach obyčejní lidi a jste stejný hovno na zemi jako já, jako Adéla, jako Amir, jako, vole, tady princezna, vole, nahoře do piči. Začněte se chovat normálně. Sorry, já jsem to myslela, chápete mě, že jo? Já prostě nechápu tady ty, vole, vy si tady, vole, úplně do piči, já byla včera, no, nemám slov, já nemám slov. A můžete mě tam třeba pomluvit, vole, že urážím, vole, nebo něco, vole. Je mi to jedno. Tak, jak jste se včera zachovali, vole, tak se ale nemůžete divit, že jste dostali teď vole, teď jsem se kvůli vám spálila. Au. Prstenál ke mně. Mě by zajímalo, kolik jim bylo, když něco dělali jim. Baby, neřeším. Takový ženský, to jsou chlapy doma, čekají na čtyři jinde. Baby, no. Promiň, že se ti do toho směju, ale já teď celou dobu sleduju Áďu. Já si ji sleduju tak jedním bokem, já jsem se snažila nesmát, protože se snažím být vážná, protože to je kurva vážný, vole, to, co dělají. Áďo, já s tebe umřu dneska už. Kolik vám jsem se lidi spálila? Áďo, oni mluví o sobě, z každého to vychází ta negativita. Áďo, čau. Nikomu když si to dáváš do té kulmy, dej si tu kulmu nahoru a sjeď tou kulmou až dolů k těm vlasům a pak to namotej, budeš to mít lepší. Aha. Jo, si to vysvětlila, má to stejně ale ne, tam je hlavně to tam neměj takhle dlouho, ať se ti nespálej jakoby ty vlasy, abys to pak neměla úplně to. Ty vlasy jsou zvyklý. Abys to neměla zničení tím, že to budeš teďka barvit, tak abys to nenamáhala. To je přesně ono, Eli.
lidi, který, já jsem říkala, kdyby tam napsali, ta babina, já nevím, třeba, vole, jo, vypadá jak troll, to bych ještě pochopila, nebo kdyby tam napsali, vole, hele, ta je úplně blbá, vole, má na hovno názory, vole, tady to nelíbí se mi to, pochopím to, je to názor, není to hejt, je to názor, ve chvíli, kdy projevíš názor, je to v pořádku, můžeš si tam psát, co chceš, ale aby si někomu psal, abych chcípnul, nebo že je to mrtka, nebo že, vole, proč tady ještě je, vole, proč se nezabila a takovýhle věci, to je nechutný, tak vole, co jsi s tou udělala, kámo, tak ti píču, jebetí. A kde tam má toho velerybu, nebo jak se to říká, tuleně? Je mi 40 a nenapadlo by mě taky hnusná. Nenapadlo by mě být tak hnusná, ale ty lidi tam jsou a polovina z nich teď tady sedí na těch oknech a nahrává to. Andrew. A každá takováhle mrtka, co to teď nahrává, by se měla nad sebou zamyslet. By se měla opravdu nad sebou zamyslet, protože já vám řeknu jenom jedno. Karma je zdarma. A nepřeju nikomu nic špatného, přeju jenom to, nebo každý dostane to, co si zaslouží. A přeju jim, aby... Ej, baby, no nemluv, já nemůžu být tak vážná ani vtipná. Čumečum na Amira, to je degeš. To je demet. Adélo, prosím tě, ty vole, já myslela, že chceš být deská, než ze sebe děláš palmu, more. Jdi na fikus. Ty pičo. Aďo. Máš to tam dlouho, už. Adi, fakt to tam máš dlouho, vole. Já to takhle nechávám dlouho. Já chci vlny. Ty vole, já chci vlny. Ty pičo, ona vypadá jak palma, ale já chci vlny. Chudák. Však přijde o vlasy, pane bože. Já chci vlny, dej, co jsi udělala. Dej, to vypadá jak štrůdl. Klasický ten. Víš, jako co to teď vypadá? Jak když máš na Vánoce, tak ti dělají na Staromáku ten trdelník, kámo. Tak to je přesně trdelník, kámo. Ona si dala na hlavu trdelník. Kámo, ale to si to točíš. Proč si to točíš do 20 směrů, vole? Já nevím. Joj. To budeš mít To divný člověk. a dost. Adela si myslí, jak je vtipná, pak bude řvát, že nemá vlasy. No tak vtipná si je, když se jí tady všichni teďka smějem, ale nebudu ti jako kazat náladu. Spálíš si tu kůži, blázne. No dej si to za to ouško jak dělník. Ty si utopíš ty vlasy, baby, máš pravdu a souhlasím s každým slovem. Děkuju, však přijde o vlasy. Ona je jak ten, no jasný, ale ne, já jsem, kokr španěl má takovýhle ty. No ale ten to má všechno aspoň jedním směrem, vole, tyhle jsou vlasy. Já za tu dobu, co ona si udělá 3 prameny, tak mám celou hlavu. Pane bože, Denis hodit do prdele. Upal se třeba, je mi to úplně jedno. Přestaňte tady psát, hej, to máme dost. Áďo, koukni se na nás. Hele, ale už to na té jedné straně to má furt rovně, tam je to dobrý. Kde? No na té druhé straně, tak tam to máš hezký. Tady neudělaný. Tady ten je neudělaný. Já jsem chcel z toho, jak Aďa opět začala řvat a opět co? Co se stalo? A ty chudák zapletený Tady někdo píše, čekám, kdy upadne ten pramen. Já už to taky čekám, až odejde tu numetu půl můj s tím pramenem. Ty vole. Ne, já jsem takhle zvyklá celý život. Ale kulma dobrá. Jako jo, vypadá docela to kvalitně. Ty Tak vole, si to točí. kupte holky v Rossmanu a... Aďo, prosím tě, netoč to i s tím kabelem, vole. Ten kabel jako není úplně ready, jako na toto mít otočený kolem toho, když je to vařící. On se mi to motá. No já vím, ale upálíš tu gumu, vole. No jasný, to ti schoří, dostaneš skvělé elektřiny. Ty jsi to měla takhle, Áďo. No teď ti to říkám. To si máš držet ten kabel, to jinak uhoříš. Drž si ho, aspoň se ho nějak přicvo, jakoby taky si to chytni a jenom, víš, hlavně se nespal. A já myslel, že tam má nějakou... Máme to stejně, no. No ale já myslel, že tam má svorku. Ne, proto jí to říkám, ona to měla otočený celý dokola kolem úplně. No, proto jí to říkám. Pozor, lidi, dejte pokoj, no a co, že neumí s kulmou, ty vole, neposerte si, ty vole. Běžte do píči. Tak, teď vás zabila normálně a běžte do píči, Jandre Minč. Slyšeli jste to? Černou svíčku na vás. Jo, Áďo, pak si to normálně přelakuj lakem na vlasy a jenom si to jako prohrábni prstama. Nemám lak na vlasy. Tak já ti koupím. Já nepíšu, já to nepoužívám. Tak já ti něco to dovezu z Německa kvalitní a na vlasy.
Já tě miluju, Áďo, fakt. Čava more, au! Já tě miluju, tak to ne. Tuhle si jednou za ženu, fakt to bude moje žena, vám říkám. Spolí čokodírky spolou. Ať já bych s tebou třeba chtěla bydlet. Já bych si to fakt užívala. To nechceš, já před přítelem takhle nemluvím, takže... Já bych se pochcela smíchy, vám říkám, vole. No to já tak já, možná by mě odvezlo i smrťák, protože bych umřel smíchy, ty vole. Já ti říkám, že bych druhý den přišla domů z práce a Áďa tam... No a co Natálie, že jsem gay. Vole. Já jako, když to řeknu upřímně, jedinou holku, kterou bych chtěl je Áďa, možná bych i mušličku, to je všechno, takže máte smůlu. A na mě čeká můj chlap na gauči. A babyna. A já úplně jenom, a my kurde. Babynou jsem ochutnal. Kurde, to bolí. Veď meine Schatz. Ja, meine Katze, scheiße Katze. Eine kleine Kokainleine. Eine kleine Kokainleine. Ta Áďa? Běž můj manžel. Běž můj manžel. Běž můj manžel. Ne, my to slyšeli, já věřím. Hele, můžete se tam přestat jako pocucávat na streamu? My, lidi, kteří jako jsme na srdce normální si dáváme pusy. Abire. Prosím tě, Adélo, ty bolč taky, vole, to, že ho nemáš doma, neznamená, že ho nemáš vůbec. Jsou tady tací, kteří ho nemají vůbec, vole, No, takže mi pojďte prdel, no. Myslím, že to vynahradíme. Teď mám jeho jinou mikinu, protože mi ledí k teplánkům na doma. Aspoň je sranda, ona stejně... debil. Já jsem debil, ty jsi kunda s jehlama. Ale ne, to jsem já říkala tady tomu komentáři, že je debil. Sorry. Aha, díky. Dík, vole. Bibino, neboj, on se někdo najde. Jak by řekla Berryho kočka. No docela ty dva kluci, co měla na okně, byli v pohodě. Tak by si jednoho mohla vybrat, buď Martyho nebo druhýho. Děláš ti teďka prdel? Děláš ti teďka Adélo ze mě prdel? Ne. Já tě přijdu, nebydlíš daleko. Nevytáčej. Já že bydlíš kousek. Nevytáčej mě rupne céva, no já jsem tam. Se nabydlí kousek. Jsem tam za 2 minuty, ty vole. Ne. Jo. Hej. Já si propust to znova, to je ta písnička, co mi ta zpěvačka dovolila. Mohu, prosím, k vám. Hele, Bobina, někdo se ptá, jestli může k nám nějaká barča. To je Ádi stream. To není můj stream, to kecáš. Yeah. Barčíř. Máte to na starost, vy, ten To je stream. cizí člověk, takže nevím. Povalečova, já bych ji jaký nebrala, hele. Já Barču znám, ale tak budem takhle ve 4. To není nic špatného jako proti Barče nebo tak, ale... Že mám chtěla říct, že mi babička dala na spravení, vole, brejle. A já jako i ty brejle opravuju permanentně jako každý 14 dní, protože ona si na ně vždycky sedne, vole. A jakoby nevím, jak mám opravit úplně přesně tohle, vole. Bo ona mi to dala jako v celku, že se jí to jako uvolnilo, ta pacička, tak jsem jí tu pacičku chtěla dotáhnout a ono se to... Sorry, babi. To už nespravím, more. Už nic není jako kdyby bývalo. Ve rukopisy dám do láhve jako kdysi. Je tak super, když si vezmeš, že ta zpěvačka ti to dovolila. Joj. To je Vondráčková. Můj vzkaz láhne, srdce potopí, šepluje za ním, tvoj život nesou, o čem se zdá. Hej, já chci tu soutěž. Budeš číst, můj vzkaz láhne, srdce potopí, ani slovo zpátky, když pochopíš, že tě rád. Dej to do piči, jo, nech si svoje komentáře. A když mi nevěříte lidi, tak se No prosím, Lukine, děkuji za follow, to potěší. Že mi Lucka psala,
Jak ona to psala směle do toho, nebo co to napsala? A co takovýho? Za století amulety. A ber je to. Tohle je dobré. Kamere, kde je ta výplata, jaká výplata? Ty od Louis Já je Lucka Bílá, to je moje láska. A tady ta udělala co na moji polívku na stolíčku? Mňam. A chci se vidět někde s Luckou Bílou? Já protože mi okomentovala polívku na stolíčku. Mě ne... Počkej, ne... Skakala Anička na větvičce, hovno jako taška. Srala Anča na větvi, hovno jako taška. Škrábala se v prdeli a vyškrábala vaška. Prosím tě, Kateři, ona už přišla výplata jako z Kauflandu, mě nepřišlo teda nic. Hej, já z tebe umřu. Vadí to nevadí. Všechny ty chvíle. Ne, Káťo, já jsem předtím říkal, protože byl víkend, tak kvůli tomu. Nechci být Anna. Strala Anča na větvi, hovno jako taška. Nespálí se ti ty vlasy? A kdyby jo, jsou to tvoje vlasy nebo její, tak drž píčku a pál. Já jsem takhle zvyklá od jak živa, tak držte píču. No, od malá je zvyklá na to, že se tak... Vymáchat v hovnech a držte hubu. Aďo, dej. A nebo se fejděte s tou, co byla v kleši a ona vám ty hovna ráda dá. Jo, přesně tak. Skočte do zdi hlavou. Ach jo. Hej, já si tady udělám hrozný nepřátelé, když jsem tady s tebou, Aďo. Jaj. Držte hubu, seství. Je to chybí, jak tady nemůžu, ty jo. Člověk nemůže nic napsat. Já jsem... Hej, reálně si z toho dělám srandu, vidíš, jak dělám haha, hihi. Popály. Nosím dosud stejný jméno. Svoboda je příjemná. Mou story každý zná. Jen zdáli. Je, to je moje písnička s přítelem, to si musím pustit. To je naše písnička. Aďo, nedělej tohle s tou kulmou. Co? No, že se takhle kroutíš, jak si popálíš ucho. Já jsem od jak živa zvyklá, v pohodě. Ale aby ses nepopálila. Ne. Ne? No. Aďo, já si myslím, ale že kdyby jsi udělala koncert, takže tam přijde nejvíc lidí v České republice. A když, tak bude jenom červený ucho. Jo, to je pravda. Jak vychováváš mý dítě, máš mě, když přilávám ve svých cílech. Bože, to je tak jeho nejhezčí písnička, ty jo. A tady ten zpěvák lidi tenkrát na streamu, na Instagramu mi taky pochválil hlas. Chtěl jsem mi asi, že ke mně patříš. Chtěl jsem ti říct, jak to víš. Amen, jak se to říká? Amen. Mě s tou špatně, amen s touto zpěvačkou, mě špatně. Amen s touto zpěvačkou, přesně tak. Den čas se vždy let schovává a na nič teda pýtá. Na těba hladí. Ach, je taková škoda jí. Láska má veľa podob, nechceš se ukázat zraněná. Můj sen však znamená mnoho smůtu a ne... Oni pořád... Nevím, co si jí vlastně ve skutečnosti stalo. Pořád kvůli svému manželové. Aha. Hele, Adelko. No? Někdo tady píše, že se snaží sehnat od tebe přání k narozeninám její kamarádky Verči. Kde? Nějaká Petromílie. Já to hledám, nemůžu najít. Hnedka 3. komentář, 4. teď už. 1, 2, 3, jo.
Dám ti sledování, napiš mi to, svůj Instagram na TikTok. Ty vole, moje srdcovka. Protože já s tím hlavně zpěvákem mám fotku v telefonu. Díky, díky. Ahoj Miroslava. Já se jenom kouknu, vydržte. Děkuji Amere, jestli to mám pro odběratele. A nechám si to prostě pro odběratele, protože já stejně nebudu rozčilovat nad komentářema. Ahoj Adel, krásné vlasy. Nejsou krásný, já je musím ještě upravit. Trošku je rozčešu. Já to dělám schválně, protože jak je přítel v práci, tak já mu chci udělat fotku. Já chci přítelovi právě udělat do práce fotku, víš. Tak proto si to kulmuju. Teď jsem se spala prst do prdele. Jsem si spala prst. Ahoj Anet. Musíš opatrně, já vím, Julie. Já se omlouvám, na nikoho na okno brát nebudu. Květo, děkuji, máš follow. Vlasy to, pomoct ti to sluší. Nesluší, já to musím ještě upravit. A hlídám ještě ty vlasy, co nejsou udělený. Ale už to mám všechno. Akorát teďka tu kulmu musím nechat to vystydnout. Teď ji musím nechat vystydnout, no. Já si to jdu upravit do koupelny a za chvilku jsem tady zpátky u vás, jo. Já si to jenom dojdu ty vlasy upravit do koupelny. Amire, já okna dělat radši nebudu, já si nemůžu dovolit kvůli tobě další ban, prosím tě, takže radši ne.